Znáte někoho, kdo doma nemá lednici? Zkrátka ji nepoužívá. Lednici má asi každý, ale co s ní, když doslouží? Jasně, odevzdat ji k recyklaci při nákupu nové, anebo ji odvést do sběrného dvora. Ale proč vlastně? Proč se o ní máme takhle starat? Páni, to je ale trapas. Vždycky jsem chladila na jedničku a teď nic. Nejde mi to. Jsou nás desítky, stovky, všechny rozbité nebo staré. Dáme hlavy dohromady a vymyslíme plán na naši záchranu. Co říkáte, holky? Milí muži, takhle mi na přivítání pouštět žilou, odsávat freon a olej z mého chladícího okruhu, to není úplně příjemné. No, ale je pořád lepší, než kdyby freon unikl volně do vzduchu. Před škodlivými UV paprsky by pak lidi nechránil ani krém na opalování. No ale počkej, ten kompresor mi neber. Když budu prázdná jako opuštěný dům. Všechno nám sebrali. Ale jestli pak pomysleli na to, že nebezpečný freon je i v naší izolační pěně, pomysleli. Melou nás sice jako v kafemlejnku, ale z pěny odsávají zbytky freonu. Absolutně nezávadné, absolutně rozdrcené. To jsme teď my, staré, nepotřebné lednice. Kdo by to řekl, že z nás bude tak obrovská hromada? Kam to padáme? Všude je samá černá barva. Snad z nás nechtějí nadělat futrály na housle. To je příšerné vedro a tlak. Nedá se tu skoro dýchat. Hele, mřížka. Pěkná, soumírná. Ale k čemu? Pevná, 100% recyklovatelná a šetrná k životnímu prostředí. Zatravňovací dlažba. Tak teď už vím, proč mám starou lednici odevzdat na sběrné místo a umožnit tak její recyklaci. Dává to smysl.